Proběhl další ročník SEO Restartu, jeden z velkých důkazů toho, že SEO nebylo, není a nebude mrtvý. 11 řečníků se na SEO podívalo opravdu z různorodých úhlů pohledu a z několika z nich jsem měl tu čest udělat rozhovor. Klasický článek, jak nás učí ve škole, tak učí nás, že nějaký úvod, nějaké gradování příběhu a nejdůležitější informace na konci, ale v onlineu se podle mě články jako píšou úplně opačně, kde dáš tomu uživateli nějaký jako jednoduchý úvod, úplně rychlej, úderný a dáš mu tu nejdůležitější informaci okamžitě, prostě ideálně v pozici above default, to znamená načte článek a rovnou tam uvidí to, co potřebuje. Ty jsi říkal, že formát dělá z dobrého obsahu skvělý obsah. Mm-hmm. Tak co jsou nějaký prvky, které by stály za to, které jsou třeba málo používaný, nebo jestli bys to něčím podložil? Používáme kotvy v článkách, na který kliká na našich webech přibližně 15% lidí. Dál používáme v obsahu hodně krátký odstavce, videa, různě vizuální prvky. Prostě snažíme se to o to, aby ten uživatel ten obsah prostě daleko líp pochopil, než jenom aby to byl čistý blok textu. Martine, mluvili jsme o analýze klíčových slov. Ty jsi říkal hned v úvodu, že je možné na ní ušetřit 10 až 40 hodin díky automatizaci. Nabízí se relevantní otázka, která tady taky zaznělo. Do jaký míry těmhletím výstupům můžeme věřit? Protože součástí klíčovky je i to srdíčko. Jasně, tam je nutný říct, že jsme automatizovali třeba 1/3 té klíčovky. Jo, ono stále je tam, že ten sběr dat, to rozšíření, ty nápady do toho musíte nejdřív jako přinést jako specialista. Pak tam stejně tu klíčovku musíte čistit, procházet jí stále ručně a prostě upravovat, že tudíž stále vidíte ty klíčové slova, co jsou ty schémata, jaký tam jsou. Prostě ten ušetřený čas jde do toho výsledku, do té interpretace a tam prostě stejně to ten specialista už musí znát, aby to dokázal na základě toho jakoby rozhodovat. Tak co jsou ty největší painy, když máme tu obrovskou teda tabulku, tak jak tohleto klient přijímá, jak s tím letím pracovat? No úplně největší ten pain není úplně v té tabulce, ale podle mě v tom, že ty lidi jsou prostě odpojený od toho klienta. Nejsou seznámený předem s tím, jaký jsou ty klientovi cíle, o co má vlastně jako zájem. Ten důvod, proč tu analýzu dělat, tam prostě občas chybí. Ty jsi mluvila o vstupních stránkách na ty jednotlivé klíčové slova. Do jaký míry hledanost určuje to, jestli se má pro to vytvořit vstupní stránka nebo ne? Tak jsem zmiňovala nějaké 4 body, které by to mělo splňovat. Tak podle čeho se mám rozhodnout, jestli vytvořit vstupní stránku? Jo, tak hledanost, poměr hledanosti a konkurence a nějaký doplňkový čísla k tomu, jakou to má relevanci, kolik lidí jsou za to ochotní platit v reklamách. Tak to nám určuje nějakou prioritu, v jakým pořadí se vlastně tím tématem zabýváme. Ale na úrovni, ty úplně nejnižší, už máme nějakou poslední skupinu klíčových slov a už nemůžeme jít vlastně na nižší úroveň, už se jako rozhodujeme, jestli založíme vstupní stránku na nějaký konkrétní téma, který je třeba už na bázi longtailu, tak prostě my musíme vědět, jestli to bude mít přínos pro toho klienta, jestli tam dokážeme dostat kvalitní obsah. V tom je právě nevýhoda nějakých automaticky tvořených filtrací a tak dále, protože potom se vyprodukuje spousta kategorií, kde je třeba jeden produkt. Budeme se vlastně bavit o Google My Business. Co jsou ty největší možná novinky, které stojí za zmínku? Určitě jsou to ty Google Posts, které môžu firmy využívať na to, aby mali dodatočnú viditeľnosť vo vyhľadávaní. A plus teda novinky sú vlastne to, že Google Posts možno budú nasadzované aj v iných priestoroch, ako len vo vyhľadávaní. Čiže zatiaľ to Google len testuje, sú tam nejaké náznaky toho, že možno ak sa im to osvedčí, tak to nasadia aj inde. Artur Galstian, šéf SEO prací na webu Moneta.cz. Vy jste v přednášce zmínil, že to bylo více jak jakoby rok oproti horké práce, která samozřejmě probíhá dodnes, protože SEO se musí budovat stále, více jak 1000 hodin během toho jednoho roku. Jak tohle to bylo těžké zprojektovat? Podle mě na začátku trošku jako paradoxně ve vztahu k tomu, co jsem říkal, je deep dive analýza té situace webu. Ta analýza podle mě musí být zpracována především pro tu agenturu. Agentura musí vědět od A do Z, co je s tím webem špatně, musí umět ty věci nějakým způsobem uspořádat, rozdělit je, řeknu rozdělení, které fungovalo nám, poměrně jednoduše platforma, obsah a link building. Celé verze rozhovoru, včetně komentářů k jednotlivým přednáškám, najdete na webu digishef.cz a jeho YouTube kanále.
Nezapomeňte taky zakliknout odběr. Nebylo to ale dneska jenom o přednáškách, bylo to také o zábavě a o spoustě networkingu, dobrýho jídla a nebo třeba pianisty ve foaje. Tak doufám, že se potkáme na jednom z dalších restartů. Mějte se skvěle. A tady to odbírejte.